Dobrý den. Vítejte u dalšího dílu našeho povídání o tom, jak vlastně vypadá obloha, která není ušpiněná umělým světlem. A jak to tak postupně natáčíme, tak si uvědomuju, že vlastně sebe lepší video, sebe krásnější nějak upravená fotografie nebo sebe lepší popis nedokáže vlastně ukázat, jak úžasná je obloha v místech, které na první pohled připomínají spíše marzovskou krajinu. Daleko od nějakých větších nebo menších měst, v těsném sousedství krásných observatoří, které nakukují až do okamžiku, kdy téměř vznikal vesmír. My jsme si tady několikrát mohli oblohu prohlížet menšími i většími dalekohledy. Ne ovšem těmi 8-metrovými, ale třeba loveckým triedrem, nebo dalekohledem, který koupíte v běžném supermarketu. A musím říct, že obloha, která není špinavá, jako díky světlu, je úžasná. Je to jako tak nějak vlastně věděli oblohu naši předci, když ji začali studovat. Najednou vidíte i malými přístroji mlhovinu v Orionu v takové podobě, že onímíte úžasem. A nebo tarantuly, kde v roce 1987 spála vlastně nejbližší dosud známá supernova, nebo dobře pozvatelná supernova, tak jako se s vám křičet úžasem. Kdybych měl jedním slovem popsat, jaká je obloha v místech, které ještě nepoznamenala lidská činnost, nebo minimálně lidská činnost, tak i když mi za to proklejete a kolega Pavel Gabziel, který to všechno natáčí, to bezesporu vypípne, tak je tady krásná obloha, přátelé. Stojí to za to.